Vážení uživatelé ASPE, po dlouhé době vás znovu zdravím u nového videa ze softwaru ASPE Esticonu. Dnes si ukážeme, jak si nastavit stavbu a jednotlivé položky pro administraci odpadu pro správu železnic. Ze všeho nejdřív si otevřeme detail projektu, kde v sekci parametry čerpání si zkontrolujeme, jestli máme zapnutý parametr administrace odpadu pro SŽ. Pokud tomu tak je, tak si najdeme objekt odpadní. Tento odpadní objekt se nejčastěji uvádí jako SO 9090. Když si tento objekt najdeme, zobrazíme si znovu jeho detail a v sekci parametry si zkontrolujeme, jestli je zapnutý jako objekt pro kalkulaci odpadu. Pokud tomu tak je, tak si můžeme nastavit i jednotlivé položky, že se jedná o odpadní položky. Znovu k tomu využijeme náš filtr, kde si zadáme filtrovací okénko je větší než a je větší než varianta 900. Takto by měly být označeny všechny odpadní položky. Tyto odpadní položky tady mají i v tom sloupci tyto checkboxy, které když si zaškrtneme, tak si můžeme takto ručně zaškrtávat jednotlivé položky, které jsou odpadní. Pokud se nám to ale nechce dělat ručně, můžeme k tomu zase použít funkci ASPE Esticonu, a to hromadná změna položek, kde si vybereme jednotlivé položky a zaklikneme si, že se jedná o položky odpadu a položka pro evidenci odpadu. A toto by bylo nastavení odpadu. A já se na vás budu těšit u dalšího videa.